Čau lidi, vítejte u dalšího videa, tady Kuba a Vojta. Čau. A dneska je to zase pokračování ze základnou. Rozhodli jsme se, můžeš zabrat, už jsme to pokáceli. Udělali jsme tady nějaký ten update už. A rozhodli jsme se, že tady otač sem a tam a potom tam sem hm. To bude základna hm. A potom jo, takhle tady vlastně bude ta dráha přímo tady do té vidlice. Tak no, co mi povíš dál? A možná tam, ale to teď nemusíme dělat. Připravíme si styky, naměříme a ozvem se. Jasen. Tak, Vojta, už jsme si jich pár udělali. Není to úplně u země. Tady jako nebyl v plánu, protože by to stejně nevyšlo. Ale to pak si... Ne, bude. To bude naskládaný, třeba já nevím, 5 styků. Ještě? Bude to pravdý, hustý. Tak jo, až zase nějaký progres uděláme, tak se vám ozvem. Jsme se rozhodli, že tady ten bunkr hodíme. To budeš asi muset useknout. Jinak lidi klepá se mi ruku. Až to nevytáhneš. Zkusíme, až to začne padat, potom se vám ozvem. Lidi, zapomněl jsem to, ale Vojta to drobec zbořil. Můžeš to zvednout? Jsme sem dostali tu velkou kravku. Opa. Opa. Ne,
My to dáme pryč a... No počkej, já to možná udám. A pak se vám ozvem. Toho? Jízej. Jako dobrý, jo. A... Až zaplníme tuto a pokusíme se tuto, tak se vám drobet ozvem. Možná někdy za rok, za dva, za tři, za čtyři. Tak lidi, jdeme na výpravu styků. Jdeme prostě hančit styky. Což kdyby nevěděli jste, kácet styky. Neboli hledat styky. Já mám lano, kdyby se ptali, s karabinou. A jdeme. Jinak je tu kopřiv havaděj. Jo. A jau, teď se spálím. Jinak tu ty styky jako jsou dobrý a my bereme ty oše. Jo, a tady už je voda. No, teď jsem to akorát říkal. Takže my budeme muset vykáset brutálně tady, i když se nepotřebuje. Jo. Tady ty oče budeme muset vykáset, tady ty a tady ty oče. Tak jdeme to. Teď bych udělat třeba tady těch tři. OK. Už jsme pokáceli dvě. Tady máme jednu hozenou. A teď Vojta kácí tohleto. Mistr! A jdem další. Vojta alfa samec. To už je, nice. Ještě jedna. Nice, to taky je. Jdem úplně mokrou nohu. Úplně mokrou nohu. Třeba úplně mokrou nohu. No počkej. Nebaví, tuto zase nezlomím, ne? Počkej, já si to. Au. To. Tak. No chaku, bajs. Au, počkej, tak to můžeš odtahnout. Tarzan. Já jsem si to tam odnesl dnes. Lidi, musí to odnést. Dva styky, kameru v ruce. Jsou tu blbý stezky. Nerovný to terén. Chodíme na bahně. Tak si musíte uvědomit.
jak těžký kurňa. Jenom si tady steky, jo? Tu tam. Vojta, jsi ještě větší? A silný. Ty vole. Jsme se zasek. Co pa si dám smutnej? Co pa si dám smutnej? No. Vojta tady ještě pokročil tady dole teda. A já jsem pokročil tady. A teď to tam uklízem, jo? Vojta hází šipky. Takže až zase něco pokročíme, tak se ozve. Takže, už jsme to sendali. A jako, já to používám jako srátkom. Protože proč ne? Ale určitě bude sloužit jako zeď, jo. Zatím to prostě je docela nízký, jo. Ale to bude dobrý. Takže už jsme se rozhodli s Kubou, tady jako si ještě připravím tady listy, který má zakrém tu zeď z tamtý strany potom. Ale už jsme se rozhodli, že pro dnešek už je to všechno. Takže můžete dát like, že odběr, Kuba už stále leze. A tím se s vámi loučí, takže zdarec!